Čus lidi, zdraví vás tady Fotr u dnešního videa a jak vidíte, tak jsem v autě, protože se chystám opět do jednoho bizarního severočeského města, spíš městečka, možná bych mohl říct i vesnice. Proč je bizarní tohle město, to se samozřejmě za chviličku hned dozvíte. A co tam jedu dělat? Jedu se tam podívat do jednoho rychlého občerstvení, o kterém jsem se doslech, že tam dělá prostě nějakou pizzu z kebabu, která vlastně není z těsta, ale místo těsta jsou hranolky a je na tom dalších milion věcí. A stěží se na to prej lidi z celého okolí, no tak já jsem samozřejmě zvědavej a musím se jet podívat, co to teda vlastně ten týpek tam vyrábí. Jo a prej ještě dělá hot dog z kebabu, takže ten musím vidět taky. To prostě musím vidět. Takže opět vás vemu sebou na obhlídku s kamerou. Jdeme na to! Takže já jsem tady a hned vám řeknu, proč jsem na začátku říkal, že jedu do dalšího bizarního severského města. Tohle město nebo tato vesnička se jmenuje Hrob. Já jsem teď kolem v hrobě. Jsem v hrobě a v tomhletom hrobě je to rychlý občerstvení, do kterého se jdu teď právě podívat. Takže jdeme do hrobu. Takže já jsem tady, za mnou je to hladový okno, vemu si sebou malou kamerku, aby samozřejmě nebylo vidět, že je natáčím a doufám, že se nepropálím. Dneska je tady se mnou pomocník Honza, který mi s natáčením bude pomáhat. Ahoj. Tak jdem na to, Honzo. No jdeme, pojď. Jdem. Hlavně nás nesmí vyčápnout, borec, no. Že mu tam točíme, ty vole. Že mu tam točíme kebab. Já jak to jako malá vesnička, vůbec nechápu, jako jak se jako borec tady může uživit, ty vole. Zamál, ale že prej se mu tady na to sjíždějí lidi odevšať. Ale mrknem se tady vůbec má ten týpek, jo. Zmrzlinu. Ty vole, zmrzlinu, jo. No tak to nevím, jestli tady v té zimě bych si dal zmrzlinu. Ukaž, ty vole. Takže tady máme doner kebab. Kebab s chlebem. Tak to je klasika, klasika, klasika. Jo a tady má tu svoji jakože pizza kebab, jo. To se na to teda hachů zvědavej, ty vole. A ten hot dog tady nevidím nikde. Tak jdem na to. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jste starý fotr. Jo, tak to jsme propálený, kamaráde. Dobrý den. Tak to jsme propálený. No takže my jsme provaření, já tě zdravím teda, čau. Ahoj. Je to fanoušek, ale je to teda zajímavý, já jsem jdu podívat na kebab a on je to zrovna fanoušek, takže jako hodně dobrý, hodně dobrý. Hele, tak co tady máš, tamhle vidím, že máš kuřecí, viď? Máme kuřecí, máme hovězí. Hovězí, to je pomletinka klasická. Tak, kuřecí je prostě skládaný maso. Tak to si asi dáme kuřecí, viď? No a ty tady máš pro nějakou úplně bombu. Hele, kebabicu, no. Kebabicu, no, tak na to jsme přijeli. Na to jsme přijeli 40 km, protože to musíme vidět, jako. Je mi to jasný. Dáte si ji se zeleninou nebo bez? Asi bez, ne? Čo? Bez zeleniny, Honzo. Co to je? Já bych si... Zeleninu ne. Zeleninu ne. A co tam dáváš teda, prosím tě? Hele, dává se tam teda na tu pizzu kuřecí maso, když chcete. Jasně, kuřecí. Dressing do libosti, máme vlastně česnek, bylinka nebo barbecue a je to zasypaný čedarem a goudou. Hezky, jakože fakt čedarem, jo? Jakože fakt čedarem. Psi krávo, tak to jo, jako. No, tak jo, a ty to pak nějak zapečeš v troubě, nebo jak to si se ti nomé rozteče na tom? To se rozteče jakoby na tom, jak je to horký všechno. Pojď do ní. Jdeme na to. Jo, a pak ještě prej tady máš nějaký hot dog. Hele, mám takovou bagetu. Známý pekař mi dělá vlastně rohlíky. No nekece. Je to jako bulka na hamburger. Jasně. To se rozpeče, dá se do toho maso, dressing a sýr. Cheddar gouda taky. Takže uděláme. Tak super. Ty vám tyko, tak to tomu říkáš. Hej, dva buštíci mají hlad zase. To je jako zajímavý, jedu sem na doporučení borce, který mi psal na Instagram, že prostě opravdu tady mají něco takovýhleho. A přijedeš a vlastní to vlastně fanoušek starého fotra, tak to je příjemný, ne Honzo? Já si jsem měl někoho poslat, to nás tak uvěděl nepoznat. Mohli jsme sem poslat tajného agenta, ale já jsem jako nečekal, že mě tady někdo pozná, jo. Hele, viděl jsi někdy takovouhle pizzu s hranolkama jako a s kebabem, jako že by to byla jako pizza? Jenom na těch videích, já jsem to chtěl právě vždycky ochutnout. Jsem udělal jakoby z toho Turecka, že to dělají hlavně. Jo, že to dělají třeba v Turci, jako myslíš v Turecku, jo. Já jsem to tady v Čechách teda ještě neviděl. Dělají tam takovýhle kombo, já nevím, kde to ještě je. A čekal jsi, že bys někdo taky dostal v hrobě? Hele, jak tady tomu říkáte, v hrobě nebo v hrobu? No, ono to je takový podle toho, jak kdo chce, hrob, v hrobě, no. Jo. Ale říká se tomu asi v hrobě, no. V hrobě, tak takže si dáš, hele, kebab v hrobě, no, tak to si nečekal, ne? Kebab z hrobu. Teď co si člověk může přát, hele, na odpočinek. Kebab do hrobu nebo kebab z hrobu? Koupo.
Hustý, hustý, dobrý. Hustý. Dáme česnekový dressing, vyhlášený. Ano, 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 ano. A udělej nám takovou tu normální pro zákazníky, nedělá nám protekci žádnou. Jo. Hele, fakt klasická pro každý, jo. Žádný rozdíly. To je dobře, tak to má být. To má být. Kámo, kámo, to je hustý. Ten kebab do hot dog, teda to je hodně dobrý nápad, to jsem nikde neviděl ještě. Ale nedělá to nikdo bez ty věci, co děláme my, no. Jinak to vypadá ve finále potom takhle, je to porce minimálně. To si se zblázil! Porce pro 3 až 4 lidi prostě. Ale kolik tohle stojí? Tady to stojí 210 z krabicí a když je na tom zelenina, což je tady v rohách, no, tak to stojí 250. Ty kolik toho je? To musí strašná... Je to fakt 3 kilo, no. Honzo, snídaně pro tebe. Honzo, snídaně pro tebe. I pro mě teda. Ne, jako fakt pěkný, to je bomba, to jsem ještě viděl. Jako za 2 kila si radši objednám tohle než nějakou pizzu. No to 100%. Já jako, si myslím. Já jako teda moc pizzový nejsem stejně. No ale... To fakt tvořejí hranolky prostě, maso. Hranolky jenom je klasika, no. ty je solíš? Jo, určitě, já mám tak přímo sůl na hranolky, že je to fakt solený všechno a... Ve spousta lidí dělá to, že ty hranolky třeba nesolí, víš co? Já nesolím, no. A to je velká chyba. Není tady horko v létě. Maximální. Takhle ještě hot dog, no. Kámo, a ten hot dog je za kolik? Pak je to za 85. To je, tak to je krásný, jako... Nějaký detail, pořádný, ale... Ty ukáž, ty pod tím pocem. Ty vole, nádherně cheddar a gouda, tak to má vypadat. Tohle děláš to fakt dobře, jako. Takhle si představu street food, kámo. Je to o tom, že prostě se to člověk snaží dělat trochu jinak. No, protože když tam máš dobrý věci, tak to pak dobře chutná, viď? Přesně tak. Tohle je klasika jako pecka, ty. Máte hotovo? Tak děkujeme, co jsme dlužní. Nic. Jak to? Já jsem váš fanoušek, takže nic. Tyhle, Honzo, vidíš to, my se jdeme 40 km, že to máme zadarmo. Aspoň se najíte zadarmo, tak. Aspoň se najíte zadarmo. Takže my jsme byli dokonce pozváni tady dovnitř, aby jsme to nemuseli jít zvenku, aby jsme si to mohli ochutnat tady. Takže podívejte se na to ještě jednou, jo. To je prostě bago. Bago prostě, hranolky, maso. A tady máme ten hot dog výborný. No tak jo, tak já to ochutím asi. Jdu na to. Ale dressing děláš svůj? Dělám na svůj, ano. Je pěkně hustý, není tekutý, jako to dělají většině. Není ředěný vodou prostě. Není řezený? Ne. Je ředěný pod máslím. Ty vole. Takže tenhle dressing je z podmáslí, jakoby. Ano, je to majonéza, jogurt a podmáslí, jakoby, aby se to dalo vůbec jakoby používat, no. Těžká bombička. Dáme síreček ještě. Tak co, pecka? Je to taková ta klasická prasárna, že jo? Ale... Když se chce někdo fakt úplně prostě dodělat a pořádně nadspát, ještě mi tady komu dali količku, se jim nestarají. Hele, já taky. A je to fakt taková klasická prasárnička, vy se opravdu chcete asi najíst, ale jako pro jednoho to není. Jako to asi určitě ne. Ale... Pro 3 lidi. Myslím si, jako já bych s tím měl problém, a to určitě ne. Jako jestli řekne Honza, že bys měl problém, tak... No to určitě. ...by měl problém. Takže to je problém. Tohle je bomba, maso dobrý, fakt mi to chutná, ale tohle, kámo, tohle mě zajímá, protože to jsem ještě nikdy neviděl. Kolik to tak může mít? Netuším. 400. 400 gramů. Nemáme váhu, no. Rajčátka tam chybí. A tam je zase dressing, kečup? Ne, teď mám vlastně barbecue. Barbecue? Je to česnekové. A sýr, maso. To, co je vlastně na té pizze, akorát je to jakoby v housce, no. Jsem na to budem jezdit asi, ty vole. To za to stojí. Nemáš rozvost 50 km v okolí. To ne, no. Bagetka je top. Je fakt jako z pekárny, no, prostě. Ty peček, prostě má pekař. Jo, mám kamaráda pekaře a my jsme vymysleli tady ty bagetky. Takže jinak to jsou jakoby hamburgerový těsto a housky. Takže burgerový těsto tak, normálně? Tak, burgerový těsto, akorát je to jako rohlík udělání. Co, to je dělo. To je tvůj vynález. Ve finále jo, no. Je to všichni uvidí a bude to krásně, tyhle pražáci. To je prostě skvělý. To jsem nikdy ne. Viděl jsi to někde on tohle? Ne, vůbec. Tak je to dobrá změna, viď? Je to furt vlastně z klasika kebab, akorát je to trochu jinak podaný a udělaný, jo. Ta hustička je úplně měkká. To je fakt úplně měkká, ta se normálně, pojď sem, kamera. Podívej, jak je to měkký, jak se to rozpadá ta houska. A nádhera, ty vole. Ňam. Ňam.
No tak co, tak my si to tady asi sníme nějak, ne trošku? Pojíme si? Já ochutnám, ale já mám takovou chuť na to, že se nechci ani nechat točit, hele, protože ani příbory nemám chuť používat, hele. Tak to stopně, jdem do toho. Jdeme. Kámo, ty jsi strašně obrovský člověk, jako, kolik měříš? 197 měřím. Já tam zase vypadám, ty vole, jak nějaký hobbit, ty vole. Na to já to si musím níž, ty vole. No, dobrý, ale ty vidíš to, ne, tak hele, já ti samozřejmě děkuju. Já děkuju. Bylo to příjemný překvapení, že jsem člověk prostě přijede a má tady fanouška, který to dělá určitě takovýhle jídlo, to mě vůbec ani vesmu nenapadlo a já ti přijde, se ti hlavně daří a kdo to máte prostě nějak kousek nebo prostě nějakou, nemáte to nějakou obrovskou štreku, tak se sem přijďte mrknout, protože to, co tady dělá, to jsou fakt jako prasárny, ale výborní. Hele, čau, ať se daří, kámo. Taky, ahoj. Čus. Kde je můj miláček? Tak tohle byl bizár z hrobu, prostě jo, tak to jsem opravdu nečekal, že na takovýhle malý vesnici bude takovýhle týpek, který tam dělá takovýhle bomby, jako jo. Bageta fakt skvělá, prostě s tím masem, to bylo úplně úžasný, to mi chutnalo maximálně, no a samozřejmě ta hranolková pizza s tím kebabem enormní množství, ale zase dobrý suroviny, jako fakt používá goudu, použije prostě cheddar, jako to dneska málo kdo používá, většinou se tam dávají nějaký levný ajdamy, že jo, který pak jako stvrdnou, takže on to dělá fakt jako docela draze a myslím si, že to má jako dost levný, jo, takže jako hrob plně super. Honzu jsem tam nechal, ten tam dojídá tu pizzu ještě a jedu domů, kašlu na ně, nechám ho tady, protože to nesežere ani do večera. Takže komu se video líbilo, samozřejmě dejte like a kdo by chtěl vidět takovýhle videa častěji, kde prostě budu někam jezdit, možná nějaký street food a tak dál, tak rozhodně dejte odběr anebo napište do komentáře a já to pro vás rád natočím. To už je úplně všechno, zdraví vás starý fotr a mějte se. Čau!